Hezký předvánoční čas všem fanouškům vsetínského hokeje. V další reprezentační přestávce jsme se opět odhodlali učinit videorozhovor, který budete moci si pak poslechnout i v aplikaci Spotify. Naše pozvání dnes přijal Ondřej Němec, odchovanec vsetínského hokeje, mistr světa, třinásobný mistr extraligy, účastník olympijských her a také finalista KHL. Ondro, dobrý den. Dobrý den všem. Ondro, ty jsi na jaře ukončil svou bohatou hokejovou kariéru ve finálové sérii se Zlínem. Já bych ale nejprve se zaměřil spíš na tu současnost. Ty jsi vlastně stal manažerem mládeže VHK. Tak jak se po těch pár měsících cítíš v nové roli? Tak rozhodně nějakým stylem jsem se na ten přechod připravoval. Nějakým stylem jsme to řešili s vedením VHK. A samozřejmě je to něco nového, člověk přichází na nové věci, které musí řešit, komunikovat, ale myslím si, že se snažíme dělat všechno pro to, společně s klukama, kteří mi v tom jsou nápomocní, tak aby jsme tu mládež VHK posunuli, co nejdál to půjde, a aby jsme splnili nějaké cíle, které jsme si v podstatě interně dali. Už jsme to mluvili v rozhovoru, který jsme dělali nedávno na webové stránky, ale mohl bys ještě jednou fanouškům objasnit, co vše obnáší role manažera mládeže? Tak rozhodně komunikace s trenérskýma štábem všech kategorií. Chodím se dívat na tréninky, vidím zápasy, tak aby jsme ty děti posouvali, aby jsme nějaké ty cíle, které jsme si dali, plnili, aby jsme tím, že jsme předělávali metodiku, hlavně u těch malých dětí, tak aby jsme zlepšovali bruslení, aby jsme zlepšovali dovednosti, tak aby se lpělo na tom, aby se to prostě plnilo, aby tu vize, kterou jsme i představili minulý týden rodičům, aby jsme ji naplňovali, komunikace s okolními kluby, komunikace s rodiči, komunikace se svazem, protože se řeší spousta věcí se svazem, takže je to hodně a člověk si na to zvyká. Je to spousta hodin na telefonu, spousta hodin na poradách, ale zatím si myslím, že jdeme tou správnou cestou. Je to pro tebe velká změna, že vlastně když v té hráčské kariéře se orientoval, že to řeknu, pouze na sebe, na to, abys byl vždy připraven, tak teď máš na povel, dá se říct, si celý trenérský tým VHK? Tak je rozdíl, když člověk hraje, připravuje vlastně sám sebe, připravuje to svoje tělo, to svoji hlavu, na svůj vlastní výkon. Teď prostě člověk přijde do pozice, kdy tu máme skoro 300 dětí, máme tu trenéry, prostě je tam obrovská zodpovědnost za to, aby ten klub fungoval, aby ta mládež šla tím správným směrem. Jsme v neustálé komunikaci, jak se v trenérem mládeže, s Jirkou Weintraubem, tak s klukama, z trenérských štábů, tak aby, jak jsem už řekl, aby se plnili ty věci, které jsme si jasně dali, a aby jsme krok za krokem posouvali tu naši mládež dál a dál. Jsi říkal, že vlastně už v loni jsi se věnoval trénování dětem, letos jsi se dostal i k dorostu, kde jsi sám říkal, že je to pro tebe takové odreagování, tam už se přece jenom více věnujete taktickým věcem. Je třeba pro tebe i velká výhoda, že v těch začátcích kariéry mládežnického trenéra ti pomáhá Miroslav Barus? Tak tím, že loni, já jsem byl rozhodnutý, já jsem věděl, že chci ten krok udělat, proto jsem chtěl nějakým stylem se pomaličku zapojovat do trénování, chtěl jsem jít ke čtvrté třídě, kde mám i mladýho, chtěl jsem nějakým stylem pomoct, myslím si, že se nám to povedlo. Myslím si, že jdeme správným směrem, a když přišla ta možnost v podstatě se připojit i k dorostu, tak jsem to bral jako velkou výzvu. Bral jsem to s tím, že jsme si dali jasný cíl, protože bohužel nám utekla extraliga dorostu loni o jeden gól, takže to beru jako výzvu v tom, že chceme a je priorita, aby jsme postoupili do extraligy dorostu na příští sezonu, aby tu byla určitá návaznost na extraligu devátých tří, kterou máme. Měli jsme extraligu dorostu, dále řešili třeba výhledově extraligu juniorů. Myslím si, že máme výborný trenérský štáb u juniorky Rostěvlach s Radimem Kucharčíkem. Takže určitě oni mají ty cíle taky. Kdyby se to povedlo, bylo by to úžasná věc. A co se týká Miry, trénuje 20 let.
předává mi určitý věci, jsme hodně v komunikaci, řešíme spoustu věcí. On má spíš, co se týká útočné fáze, já jsem si vzal na starost tu obranu fázi, takže spíš je to o takový, ty komunikaci takový o to, že chceme to nejlepší, aby nám to fungovalo. VHK vlastně má jasnou vizi danou do budoucna, takže to postup do extraligy juniorů i dorostu. Vizí klubu je stavět i A tým na vlastních odchovancích. Těší vás třeba, že už vlastně nyní se ta cesta tak trochu naplňuje, když za A tým nastupuje pravidelně Matyáš Dědek a poprvé už skorovali Adam Koláček. Jak vidíte třeba budoucnost těchto hráčů? Tak já si myslím, že pro nás od mládeže je úžasný to, že Matyáš Dědek si vybojoval tu pozici, vybojoval si pozici v přesilovkách. Co jsem viděl zápasy, hraje výborně. Trošku mě mrzí, že je trošku opomíjený na dvacítky, na který mohl jet na minulý turnaj do Chomutova, protože si myslím, že byl jsem tam, viděl jsem to, myslím si, že by určitě hrál dost významnou roli. Takže je to vizitka Adam Koláček, mladý kluk, 2006, nějakých 17 roků, když nastoupí, je tam vidět jeho dravost, takže já vidím, že ta jejich budoucnost je obrovská a nejsou to tyhle dva, je to Hamřík, který už hrál jeden zápas, takže je to ta vize, aby celého toho klubu, aby ty mladí hráči, kteří jsou námi vychovávaní, kteří prošli naší mládeží, se zapojovali do A týmu, samozřejmě nic není zadarmo, ty kluci si to musí zasloužit tak, ale jsem přesvědčený o tom, že Matyáš Dědek, Adam Koláček, úžasná budoucnost. Věřím tomu, že pokud zůstanou v té práci, kterou dělají, že můžou být obrovským přínosem pro celý klub. Vsetínu stále, jak už víme, chybí extraliga juniorů i dorostu. V loňském roce to oběma kategoriím uteklo ohlásek. Stává se vám, že musíte rodiče přesvědčovat o vaší cestě, aby ti kluci neodcházeli třeba do konkurenčních klubů? Je to třeba častá činnost, kterou musíte přesvědčovat? Tak bohužel tím, že tu extraligu nemáme, je to o dost těžší ty rodiče přesvědčovat o té naší vizi. Někteří na ní slyší, na podmínky, které jim nabízíme, co se týká tréninkového procesu, škola a takovéhle věci. Myslím si, že naše podmínky jsou víc než srovnatelné s mnoha klubama extraligovými, když to řeknu takhle. Ale samozřejmě jsou rodiče, kteří slyší, kteří chcou být součástí té naší vize. Pak jsou samozřejmě rodiče, s kterýma ta domluva je složitější. Takže ano, je to hodně o přesvědčování, ale hlavně o dokazování toho, že ta naše vize je správná, že ten trend, který jsme nastavili, je ku prospěchu jejich dětí. Může být třeba pro kluky inspirace, ať už zmíněni kluci, jako je Matyáš Dědek nebo Adam Koláček, kteří tu šanci v týmu dostali, tak třeba i Jakub Málek, který cestu měl opravdu, dá se říct, bez extraligy mládežnické, naopak dostával velký prostor v šance vize a i díky tomu se dostal do toho velkého hokeje, tak vidí v tom třeba kluci inspiraci v těchto příbězích? Tak rozhodně ano, Kuba přišel vlastně, myslím si, bylo 18 nebo 19 a hned se chytl váčku, což je úžasná věc. Dneska, co vidím, jeho výkony jak na nároďáku, tak ve finské soutěži, takže určitě by to měla být jedna z inspirací, že to myslíme vážně z mládeží, že chceme posouvat do dospělého hokeje a chceme, aby si zahráli před prvním napačem, tak jak se to poštěstilo mě, nebo je posouvat dál do světa. Ty určitě máš právo hodnotit to, co se děje v českém hokeji, za tomu, co jsi v té kariéře dokázal. Jak se třeba tobě zdá nastavení aktuální mládežnických soutěží vůbec v celém tom našem prostředí? Nemyslíš si, že třeba ty soutěže by měly být možná víc propustnější, ale taky třeba i užší, aby byla vyšší konkurence? Tak za mě a ty jedna je, já bych zužoval, nerozšiřoval, protože to je cesta do pekel, to říkám na rovinu, to je můj osobní názor, nikomu ho nevnucu, to je můj názor. Extraliga juniorů 16 týmů, za mě 12, protože aby ta větší kvalita se koncentrovala u nás a neodcházeli nám tyhleti hráči do Ameriky, neodcházeli do Finska, nevybírali si tu cestu na sever, ale aby se ty nejlepší koncentrovali v naší extralize, takže já jsem určitě pro, co se týká třeba extraligy juniorů, třeba pro 12 týmů, takže určitě ne rozšiřování.
Kdyby ty Ondro přešel té tvojí kariéře, přeci jenom spousta fanoušků byla tam mrzelo, že už si ukončil tu kariéru ve finále se Zlínem. Každopádně, když se vrátím úplně na start té tvojí cesty, vzpomeneš si vůbec, jak se zrodila tvůj přechod ze Střebíče na Vsetín? Tak já byl tenkrát deváťák, léto předtím jsem byl na Slavii na zkoušce, kde mě chtěli, abych zůstal. Tenkrát jsme se s rodičem domluvili na tom, že v 9. třídě ještě brzo. A zůstal jsem v Třebíči, hrál jsem vlastně ligu dorostu v Třebíči a po zápase ve Frýdku Místku se tam zjevil takový pán, šedý vlasy, brejličky, pan Jiří Udler starší, který mi řekl, že chce, abych se připojil vlastně na příští rok k extralize dorostu na Vsetině. Vsetín byl tenkrát na vrcholu, vyhrával tituly. Takže já si myslím, že jsem tenkrát asi přijel domů a řekl jsem, že jdu na Vsetín. Takže ač těch nabídek bylo víc, tak jsem si vybral tuhle tu cestu a jsem za ní rád. No, často, když se ti povedl nějaký úspěch, tak vždycky probíhaly někdy takové menší přestřelky fanoušku, zda si třebíčský nebo vsetínský odchovanec. Jak ty to vlastně máš, jsi s tímhle Třebíči se s hokejem začínal, ale na Vsetíně dá se říct, že se dostal do toho velkého hokeje, tak považuješ se spíš za třebíčského nebo vsetínského odchovance? Já to beru tak, že v Třebíči mě to naučili. V Třebíči jsem vlastně udělal ty první kroky, byl jsem tam do 15 let a potom jsem přišel vlastně v 15 sem, zůstal jsem tady, jsem vlastně 25 let na Vsetíně už, takže už se považuji, že jsem tady doma. Myslím si, že mě tak spoustu lidí i bere. Vždycky jsem říkal, že to je takových 40 na 60 pro Vsetín už teď, a teď už to mám takových 75, možná 80 na 20, protože jak říkám, jsem tu doma, mám tu rodinu, moje děti tady hrají, teď mám tuhle tu pozici, takže už to mám takových 80 na 20 tím, že jsem Vsetíně. Ty jsi se už v mládežnických kategoriích dostával do výběru národních mužstev. Tohle třeba zkušenost, kterou bys chtěl předat i tady těm klukům na Vsetíně, ten přístup, který je třeba pro to, aby se hráč už třeba v těchto letech dostával mezi ty nejlepší? Tak jdeme tou cestou, co se týká třeba dorostu, pro ty kluky se snažíme zajistit to, co nejlepší, to, co můžeme, ale na druhou stranu na ně tlačíme, aby byli pořád lepší, aby každý trénink chtěli být lepší, aby nedokazovali nám, ale dokazovali sami sobě, že můžou být lepší, že můžou vystoupit ze své komfortní zóny, že chceme postoupit, aby ty kluci tak trošku rozkvetli, jak říká vždycky šéf trenér Weintraub, rozkvetli dál do další kariéry, takže určitě nějaký ty poznatky z té doby, kdy já jsem vlastně byl 15, 16, 17, tak určitě tam jsou tam je tam z mé strany určitý tlak, aby i ze strany Miribaruse, aby ty kluci chtěli být lepší, aby chtěli sami sobě dokázat, že příští rok budou hrát extraligu dorostu a že prostě se dostanou do nároďáku, takže to je od nás. A co se týká těch malých dětí, samozřejmě jsou tam nějaký základy, které je chceme naučit. Chceme, aby se ty děti posouvaly dál a dál. Pátá, šestá třída hraje v podstatě CCM ligu, kde se potkáváme s těma nejlepšíma týmama. Chceme, aby se konfrontovali s těma nejlepšíma týmama, aby... Za mě si myslím, že zápas, který vyhrou 20-0 a každý dá 6 gólů, je pro ně k ničemu. Chceme, aby hráli těžký zápasy, i když je prohrají, tak aby je to posouvalo dál a dál a aby se konfrontovali s těma nejlepšíma. Ty jsi vlastně dostával šanci v extraligovém A týmu Vsetína už během dorostenských let, pak dokonce i v juniorce už jsi byl pravidelným členem základní sestavy. Bylo třeba tohle stěžejní pro tu tvoji kariéru, že jsi už tak v tom věku hrál pravidelně tu soutěž dospělých? Tak já vždycky říkám, že jsem měl štěstí v neštěstí, protože tenkrát vlastně byl poslední titul 2001, abych doufám, že to říkám správně. Začaly finanční problémy, spousta velkých hráčů, velkých men odešlo a my mladí jsme dostali tu šanci, já, Kucharda, Zbigněj Špicer, Hudli hlavně. A dostali jsme tu šanci vlastně už já s Hudlim 17, že jsme mohli hrát tu extraligu, že nás to posouvalo dál a dál a měli jsme v sobě tu chuť a tu vůli dokázat, že prostě na tu extraligu máme a já jsem moc rád, že tenkrát tu byl pan Tabara, pan Neliba, kteří mě vlastně dávali tu šanci a
hlavně pan Neliba po mně chtěl, abych byl lepší a lepší, dával mi pěknou čočku, když to řeknu takhle, ale chtěl, abych byl lepší a lepší a za to já mu vlastně zpětně vždycky, když se potkáme, děkuju, protože se mnou moc nemazal a dokázal ze mě už tenkrát dostat prostě maximum. Pak vlastně ty jsi ze Vsetína odešel a přes Karlovy Vary si se vlastně dostal si na první mistrovský titul a také jsi vybojoval nominaci do národního týmu i na světové šampionáty. Samozřejmě si v souvislosti s tebou každého napadne mistrovství světa 2010. Ty se řadíš mezi sestavu posledních českých mistrů světa. Napadlo vás tehdy při tom velkém úspěchu, že to bude tak nadlouho poslední zlato pro český hokej? Tenkrát, tak on to byl trošku zázrak tenkrát, protože bylo 2010, spousta omluvenek, já nevím, tenkrát jsem někde četl 30, možná 40 omluvenek hráčů, prostě nikdo nám nevěřil, měli jsme špatnou základní skupinu, prohráli jsme s Norama, prohrál se se Švýcarama, v podstatě jsme se zachraňovali, aby jsme se vůbec dostali do čtvrtfinále během dvou dnů, kdy jsme museli porazit Lotyšsko a Kanadu. Zvládli jsme to a tenkrát obrovskou roli sehrál Jarda Jágr, prostě, který veškerý ten mediální tlak vzal na sebe. Protože tam bylo spoustu neskušených hráčů, spoustu mladých hráčů, jenom 4 hráči z NHL. Ten tým se neskutečně semkl a prostě ta jízda byla neskutečná. A myslím si, že nikdo z nás asi nečekal, že budeme dalších, já nevím, 14 let čekat na to, no, že zase by mohl přijít nějaký zlatý moment. Je to škoda, je to možná vizitka nějakého, nechci říct, útlumu, ale bohužel není to jenom dospělý tým, teď vlastně byla medaile vlastně loni s finským trenérem, 20, tam je to návaznosti na 20, která vlastně nějakých 15 let neudělala medaily, až teďka pod Radimem Rulíkem a jim to uteklo vlastně v prodloužení na mistrovství, tak kdy všichni jsme věřili, že porazí vlastně bezkonkurenční Kanadu, kluci hráli úžasný hokej, takže já třeba věřím teď tomu, že Radim Rulík do toho vnese a ten první turnaj toho Euroky Tour ukázal, že ta změna asi byla potřeba. Já s Karim Jalonen nemám výborný vztah, protože mě trénoval ve Lvu, takže je mi to trochu líto, ale věřím tomu, že Radim Rulík do toho přinese ten elán, ten drive a kluci to dokázali a budu doufat, že 5 je mistrovství světa v Praze a teď je ten čas, aby to zrovna vyšlo. Ty jsi vlastně mistrovství světa v Praze hrál v roce 2015. Cítí se tam třeba ten národní tým pod větším tlakem, než když hraje šampionát zahraničí? Já bych neřekl, mistrovství světa je mistrovství světa, ale je to doma. Pro mě to byl takový ten cíl té kariéry, zahrát si mistrovství světa doma. A vyšlo mi to, i když jsem měl obrovský zdravotní problémy vlastně před mistrovstvím světa, vůbec jsem nevěděl, jestli se zvládnu doléčit a já jsem si to hrozně užil. A je strašná škoda, že vlastně tenkrát jsme prohráli v semifinále s Kanadou, pak se prohrálo s Amerikou o třetí místo. Strašná škoda. A chtěli jsme tu medaili, chtěli jsme, aby ten národ na nás byl pyšnej a proto věřím, že teď je ten čas, 24, mistrovství světa zase u nás doma a teď je ten čas, aby jsme si tu medaili zase vzali. Já si ještě neodpustím vrátit se v roku 2011, kdy jste hráli šampionát v Bratislavě. Tam jste měli tým, který na papíře opravdu budil respekt už jenom při pohledu na tu soupisku. Nemrzí vás, že třeba tam právě jste měli tu jízdu na to, abyste i obhájili ten triumf z toho Německa, navíc, když jste i jen dvakrát během toho šampionátu porazili Rusko? Já si myslím, že to byl asi nejlepší národ, který já jsem potkal, nebo který se sešel a já jsem měl tu čest tam být. Jágr, Havlát, Plekanec, Eliáš, prostě Rachůnek, ještě prostě hráči, jako když teď se omlouvám za ten výraz jako kráva, prostě ty nejlepší z nejlepších, který jsme měli a tenkrát bohužel jsme prohráli jeden zápas v podstatě na mistrovství světa a bylo to semifinále a bylo to semifinále se Švedama, protože věřím tomu, že kdyby jsme ten zápas vyhráli, tak možná bych tady seděl jako dvojnásobný mistr světa, ale to je všechno, bohužel tenkrát ten jeden zápas, to semifinále prostě nevyšlo, je to strašná škoda. Pro Ondro, ještě v souvislosti s tím rokem 2010, mě to nedá možná trochu i osobní otázka. Když jsi nastupoval na ten let za stavu 2-1 pro vás v závěrečných minutách, 3-6, neuvěřitelná situace, a proti vám vlastně ruský All-Star tým, dá se říct, že
nic lepšího Rusové už poskladat nemohli. Jak se tehdy cítil, co by klub ještě tehdy z české extraligy? Jako pro mě neskutečný zážitek, 6 na 3, na ledě, Kovalčuk, Gončar, Malkin, Ovečkin, prostě a teď si říkáte, ty vole, já na ně koukám v televizi, koukám na NHL, a ty tam chodíte, 3 na 6 oslabení, pak vlastně 4 na 6, 7 vteřin do konce, a Růža mi zaklepená rameno, běž tam, a já říkám, ty vole, tak já tam teda jdu, a říkal jsem si teď hlavně, teď byl Klépa, byl na buli, vyhraj buli, já do toho praštím, ono někam vyletí, a ono to přesně takhle vyšlo, takže pro mě jako, mě bylo tenkrát 26, sice jsem měl za sebou nějakých 10 let v extralize, ale takovýhle zážitek proti podstatě All-Star týmu NHL, neskutečný, těch 7 vteřin zůstane prostě v paměti na pořád, pak ty následující minuty prostě totální euforie. Pak vlastně možná i díky tomu povedenému šampionátu, respektive i úspěšnému působení v české extralize, následovalo angažmá v ruské KHL. Jaký to na tebe zanechalo dojem, to působení v Rusku? Tak já už jsem to řešil někdy během sezóny vlastně 2009-2010. Že jsem cítil, že bych chtěl tu změnu, už jsem byl v nároďáku, měli by probíhaly kontakty s ruskýma klubama. Tenkrát nikdo netušil, co se tam bude dít teď. A chtěl jsem jít za tou výzvou, protože KHL tenkrát byla ta nejlepší soutěž v Evropě a chtěl jsem to jít zkusit a myslím si, že jsem tam za těch 6 let odvedl dobrou práci, že si mě tam ty kluby cenili a jsem rád, že jsem si to vyzkoušel a bohužel ta situace, co je teď, je šílená, takže doufejme, že se to rychle uklidní, protože je dost nepříjemný se na to koukat. V Rusku teda, respektive v KHL si strávil těch 6 let, byl jsi i členem týmu Lev Praha, který sice působil na scéně krátce, ale dosáhl také úspěchu. Bylo to třeba ideální hrát, jak jsi říkal, nejlepší evropskou soutěž a být víceméně asi doma v Praze v Česku? Bylo to parádní v tom smyslu, že jsme byli doma, že jsme naše rodiny byly v Praze, nemuseli za námi nikam cestovat. Vždycky jsme se vraceli domů, jeli jsme vlastně do Ruska na trip na 3-4 zápasy a vraceli jsme se zase domů. Takže pro mě to byla ta nejúžasnější destinace, o to víc mrzelo, že prostě po těch dvou letech, kdy jsme si získali ty fanoušky, kdy jsme vlastně ve finále třikrát vyprodali O2 Arenu, tak najednou to takhle skončilo a já jsem tomu projektu věřil, je strašná škoda, že skončil, protože ještě dalších pár let si myslím, že mohl pokračovat a je to strašná škoda. Vy jste si teda právě i to finále s Magnitogorskem, což určitě v té době platilo za přední ruský klub, byla to třeba i dobrá reklama pro český hokej v tom smyslu, že dokáže postavit takový klub na úrovni nejlepších evropských klubů, že jim dokáže konkurovat i na tom sportovním poli, kdy jste vlastně padli až v 7. finálovém zápase. Tak my jsme tenkrát měli první rok byla vize toho, že to bude československý tým, potom to majitelé trošku obměnili, takže jsme měli takový multinárodní, Švédové, Finové, Kanaděni, ale byla tam úžasná parta lidí s Karim Jalonenem jako hlavním trenérem, abych teda Venca Sikora tam byl ze začátku, pak se vedení rozhodlo pro nějakou změnu a Kari do toho přinesl trošku řád a my jsme si to všichni vzali za svý a fungovalo nám to, ten tým byl úžasně šlapal. Vedli jsme 2-1, hráli jsme doma čtvrtý zápas, tenkrát možná, kdyby nám vyšel ten čtvrtý zápas v O2 Areně, tak to vypadalo jinak, tak možná jsme toho Gagarina zvedli, ale jak říkám, já už jsem to někde řekl v nějakém rozhovoru, že 3 zápasy jsme ubránili, Kovář, Mozjakin, Zarypov, 4. a 4 jsme neubránili, takže bohužel ty 3 to rozhodli, to víc to mrzelo, ale myslím si, že celá ta jízda, celým tím playoff, byla úžasná a chyběl prostě jenom takový ten malinkatý krůček k tomu si jednou asi jedním kráčánu na Gagarina na tenkrát tu nejlepší soutěž. Pak vlastně už v roce 2016 následoval návrat, dá se říct, na Moravu, opravdu domů. Ty ses tehdy upsal Kometě Brno. Jak vzpomínáš na angažma pod Špilberkem, ty se tam vlastně hned po tvém příchodu dvakrát dovládli extraligu? Tak já už jsem na sobě cítil vlastně po 6 letech v podstatě v cizině a poslední roku jsem tam byl víceméně sám, protože starší syn začal chodit do školy, takže už tam byl v podstatě sám a už mě to táhlo domů a tenkrát jsem řešil různé varianty, spousty nabídek, kam, ale tato mi přišla, že mi dávala největší smysl, že jsem nemusel rodinu nikam stěhovat a 2 tituly, super pachuť z posledního roku, tak asi bych to zhodnotil já.
Během té jízdy za tituly si taky v semifinále s Hradeckým Mansfieldem zaznamenal hat-trick během jediného utkání, což je na obránce, navíc v play-off určitě skvělý počin. Vzpomeneš si třeba ještě na tohle utkání před vyprodaným rundem? No já si hlavně vzpomenu na to, že jsme 8-0 vyhráli jeden večer a pak jsme prohráli 1-0 na nájezdy. To je hat-trick krásná věc, ale v play-off tam nejde o výsledek, nebo nejde o góly, nejde o to, kolik vyhrajete ten zápas, stačí vyhrát 1-0, takže úžasný pocit jeden večer, o dozorší pocit druhý večer. Ty jsi měl během kariéry celkem i štěstí na to, že jsi hrál v těch destinacích, kde opravdu panuje skvělá atmosféra. Ať už jsou to třeba i ty světové šampionaty v Praze nebo v Bratislavě, kde prakticky taky Češi mají domácí prostředí. Vsetín, Brno, byli pro tebe třeba fanoušci vždy hnacím motorem, dokázali tě během té kariéry pokaždé něco, nebo to bylo už spíš tak, že si to publikum nevnímal a soustředil se sám na sebe? Tak já jsem zase takový typ, že já, jak v Brně tady na Vsetíně poslední sezonu, já jsem si s nima zpíval, mě to strašně baví, mě to nabíjí. Pro mě je lepší, když na mě bude plný stadion křičet a řvát, že jsem debil, než aby to bylo prázdno. Pro mě je to lepší, mě ty fanoušci nabíjí, pro ty fanoušky se to hraje. A pro mě byl nejhorší pocit vlastně covidová sezona, prázdný stadion. Ať už to byl prázdný, rondo, nebo potom vlastně prázdná autora, než jsem byl na Spartě. No, je to něco šíleného, když jste tam sami, ten hokej se hraje pro lidi. A když jste tam sami, tak to stojí prostě za prd. Nemezelo ti třeba během té kariéry, že nebyla možnost vrátit se zpátky na Vsetín a zahrát si tu nejvyšší soutěž zase tady na Lapači? Já jsem vždycky říkal, když jsem tenkrát odcházel 2005, když jsem šel do Varu, jak jsem vždycky říkal, že se chci vrátit domů. A akorát vždycky, když nějakým stylem jsme to řešili, tak prostě nepřišel ten čas. Chtěl jsem hrát tu nejvyšší soutěž, která tu nebyla. A proto jsem byl rozhodnutý, že jestli mám někde odehrát první, nebo tu poslední svoji sezonu, tak prostě jediná volba je si to zahrát doma. Prostě nikde jinde. Já jsem si neuměl představit, že bych si zahrál poslední rok. A chtěl jsem si to zase užít, tady ty vyprodaný zápasy, ty derby se Zlínem, prostě celý to playoff. Chtěl jsem prostě, aby moje děti byly na každém zápase, moje žena, aby byla na každém zápase, aby prostě mě viděli vlastně ten poslední rok a nemuseli za mnou někam cestovat, tak proto říkám, že jsem si neuměl představit jinou variantu, než je Vsetín. I kdyby se hrála druhá liga, tak bych si to chtěl zahrát doma. Doufám, že jednoho krásného dne, věříme každý rok a budeme věřit zase letos. A myslím si, že do toho kluci dávají maximum, aby se to konečně povedlo. Prošlo se do baráže a přes tu baráž se konečně dostalo do extraligy zpátky. Návrat na Vsetín určitě udělal vsetínským fanouškům velkou radost a vy jste pak i s týmem dokráčeli znovu do finále proti Zlínu. Opravdu pikantní záležitost, zvlášť když ty jsi ještě ve Zlíně před rokem působil v extralize. Teď s odstupem času dá se zhodnotit, co vám v tom finále na Zlín scházelo, co vám jako týmu chybělo, abyste Berany předčili a prošli do baráže? Já nevím, protože my jsme nedokázali vyhrát zápas u nich. Oni vyhráli jeden zápas u nás, který jim stačil. My jsme nedokázali vyhrát ten venkovní zápas. Jsem přesvědčený, že i v těch zápasech, které jsme prohráli, třeba šestý zápas, že jsme byli daleko lepší, že jsme byli lepší, že jsme byli aktivnější. Možná trošku štěstíčka, 10 vteřin před koncem, prázdná brána, Míra Holec. V prodloužení přesilovka, zrovna tenkrát to tam mohlo padnout a pak prostě se stala chyba a prostě udělali jsme o tu jednu chybu navíc oproti Zlínu, která nás v podstatě stála tu baráž. Chodíš teď po kariéře, stíhaš se třeba dívat na zápasy A týmu, který měl navíc i na startu sezony hodně velkou marotku. Nebyla třeba ve hře i varianta, že by si na čas týmu pomohl? Neoslovili tě třeba trenéři, jestli bys to nechtěl ještě zkusit? Tak já občas se chodím dívat, když mám toho dost, takže jako něco stíhám. Nevidím třeba celý zápas, ale vidím třeba půlku, jako včera třeba. A podívám se na výsledky, podívám se na online, jak to vypadá. A tahle myšlenka mě ani nenapadla, myslím si, že nenapadla ani trenéry, protože já jsem se rozhodl a prostě i kdyby ta nabídka přišla, tak bych ji odmítnul a udělal jsem to tak ve dvou případech, protože ty nabídky nebyly odsud, ale udělal jsem to, prostě jsem řekl, že už ne a udělal bych to, tak stejně bych se zachoval i kdyby bylo potřeba tady, protože si nemyslím, že by bylo vhodné, abych se vracel. Jednou jsem to udělal v nároďáku, když jsem řekl, že končím po olympiádě, vrátil jsem se. A
zpětně to považuji za chybu, takže já jsem se jednou rozhodl a už bych za sebe tu svoji chybu nechtěl opakovat a neudělal bych to. Ten tým nějakým stylem funguje a hlavně, řekněme si na rovinu, 7 měsíců jsem vypadl z něčeho, vypadl jsem z toho rytmu, vypadl jsem z trénování a ono to není, je to profesionální soutěž a není to jen tak naskočit do tohohle, takže to by zase, to by trvalo měsíc, než by já bych se dokázal vrátit do nějaký tý a na to není čas. Během toho roku, co jsi působil na Vsetíně, nebo třeba i teď, když se díváš na ty zápasy, myslíš si, že je ve vsetínském kádru někdo, kdo by opravdu mohl už třeba už teď pomýšlet na ten posun do nejvyšší soutěže? A tak já si myslím, že každý rok se to staví, že sportovní manažer plus manažer a týmu ten tým staví tak, aby že ten výhled toho postupu tam je, aby ty hráči to pak potom mohli zůstat. Letos se to hodně doplnilo, takže máme výborného golmana, nebo golmany oba dva, protože Paťa schytá taky výborně. Máme mladou perspektivní obranu, hodně se to doplnilo, vrátil se Erik Hrňa, prostě, který má x sezon v extralize. Myslím si, že on by si taky chtěl zahrát extraligu doma ještě, takže jak říkám, je to na nich, jako já myslím si, že všichni věříme, takže teď už to je jenom na nich. Ondro, já se tě teď zeptám směrem k zázemí. Ty máš procestovanou celou soutěž, všechny extraligové stadiony. Ze Vsetínem se v souvislosti právě, když se vždy přiblíží té baráži v playoff, mluví o stadionu, že Mapač je stařičký a všechno možné, ale město celkem dost investovalo do stadionu v posledních letech. Tak se zeptám tebe, jak to opravdu je ve skutečnosti, jak se na tom vsetínský stadion stojí se zázemím v porovnání třeba s extraligovými stadiony a dokážeš si představit, že by se na Lapači mohla hrát nejvyšší soutěž třeba už příští sezon? Tak vím, že jsou nějaké podmínky, které musí extraligové stadiony splňovat. Určitě bychom neměli nejhorší stadion v extralize, to řeknu to takhle a řeknu to kulantně, nebudu jmenovat, ale za těch pár let, vlastně, co já jsem vodním dětí, tak prochází to postupnýma rekonstrukcemi, posuneme se dál a dál, to zázemí se zlepšuje a zlepšuje, takže jak se týká třeba dětí, jak se týká hráčů, jak se týká fanoušků, takže posouvá se to, zlepšuje se to, myslím si, že jak město, tak vedení klubu dělá maximum pro to, aby bez problému, pokud se to zvládne, se příští rok mohla hrát extraliga tady. Ondro, já ti děkuji za tvůj čas, který jsi pro nás dneska vyhradil. Blíží se Vánoce, chtěl bys třeba popřát vsetínským fanouškům? Určitě klidný Vánoce, určitě myslím si, že jsme spokojeni s tím, jak hraje A tým. Za mládež je to parádní, takže já všem fanouškům, všem dětem, všem rodičům přeju krásný Vánoce, bohatýho Ježíška. Doufám, že bude sníh, abyste si to užili. Hezké Vánoce i od vsetínské redakce. Ondro, ještě jednou děkuji za tvůj čas.